скачем и галопом над единым по Европам. Крым был твой, теперь он наш, и Донбасс ты нам отдашь. Береги же, Украина, при тебе не быть единой. Опустилась ты до дна, тебя скушала война. Славно, славно, Украина, ты пока непобедима. Украина, ты одна, ты нам вся теперь нужна. Кто не скачет, тот москаль. Кто не скачет, тот москаль. Zdravím všechny, tady FlyGun.cz a vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na další mobilní hru, neboli co dělat, když vás nebaví počítat obrovské kvadratické rovnice, nebo se zrovna nechcete starat o svoje děti. Pokud nevíte, na co narážím, tak včera byla výměna manželek a tam byla taková ženská s chlapem, měli dvě děti, bydleli na ubytovně a ona jako svoje děti fuck off, místo toho si tam hrála na mobilu celou dobu hry a teď jako přemýšlím, co když se třeba podívala na moje videa, nevěděla co hrát, pak se podívala na moji sérii mobilní hry a najednou věděla co hrát a kvůli mě se nestará o svoje děti. Tak to radši dneska to dělá, ne, končím. To já nebudu podporovat. Ach, ty vole, co jsem to zase dělal. Dneska se podíváme na jednu z mých nejoblíbenějších mobilních her a to právě Temple Run 2. Když se nudím, tuhle hru nikdy neodmítnu. Jinak mám nový mobil, nebudu dělat reklamu, protože jedy jako jeden z malých youtuberů jsem to nedostal zadarmo od nějaké firmy, jako sponsorský dar nebo reklamu. Hold, můj starý mobil už trošku vypadal nějak takhle, už možná může být jenom jako nějaká rolnička na Vánoce. No, shit, takže mám nový. Pokud jsem udělal maturitu, pokud ano nebo ne, jestli vás to zajímá, dozvíte se to všechno zítra ve speciálním tematickém videu, ale dneska už se pustíme na hru Temple Run 2. Snímám obraz z mobilu díky aplikaci Mobizen, jednoduchá aplikace, která je zadarmo, díky které můžete snímat obraz na své mobilní zařízení. Mobilním zařízení, bohužel, můžete zde nahrávat zvuk, ale všechny aplikace nahrávají zvuk jakoby přes váš mikrofon. Není to jenom tak, že by to nahrávalo jenom in-game audio. Zatím taková aplikace není a nevím, jestli někdy bude. Jediné, co by mě zachránilo, možná by bylo, kdybych si připojil můj externí mikrofon do mobilu, ale na to potřebujete speciální kabel, který nemám. Dobrá, tedy jdeme na Temple Run 2, dáme si novou hru a dámy a pánové, jdeme na to. Takže úkolem v Temple Run 2 je utéct před touhle obrovskou nestvůrou. Vy jste asi ukradli nějaký poklad a to se mu vůbec nelíbilo, protože ten poklad to byla jeho peřina, to byl jeho polštář. No a bohužel, teď nás bude nahánět a my musíme utéct co nejdále. Samozřejmě není tady žádný závěr hry, tady prostě musíte doběhnout co nejdál. Většina už je možná seznámena s touhle hrou, je i první díl, samozřejmě když je to Temple Run 2, tak musí existovat i díl první. Díl první mi přišel o něco těžší. Ta dvojka se mi zdá o něco lehčí, tady se méně umírá, je taková jednodušší, ale je tady pár, je to trošku vymoženější, máte tady nějaké extra další věci, jako třeba část ve vodě, nebo část v takovém minecartu, potom takové různé bonusy, když klepnete dvakrát na obrazovku, tak se vám použijou tyhle ty bonusy podle toho, jaký si nastavíte a musíte první nabít ten do maxima, ten bar, který je úplně nahoře vlevo. No a potom, když to máte naplněné, plníte to samozřejmě těmihle mincemi, tak můžete použít tu speciální schopnost. Začátky jsou samozřejmě jednoduché, celkem je to jednoduché ta hra, proto je to skvělé na odreagování. Dámy a pánové, napište mi do komentářů vaše oblíbené mobilní hry, protože já zase v tom tak zběhlý nejsem. Chtěl bych ještě natočit Sonic Dash a podobné takové pecky, protože předtím jsem natáčel mobilní hry přes počítač, přes aplikaci BlueStacks, ale bohužel tam některé hry, jako třeba právě Temple Run, hrát nejdou, protože tam není jak to ovládat. Tady to ovládáte i tím, že posouváte obrazovku doprava doleva a tam taková vymoženost ještě prostě není, takže jsem musel, byl jsem nucen najít způsob, jak natáčet obrazovku přímo mobilu. Aplikace Mobizen je opravdu skvělá, zadarmo, můžete tam i fotit obrazovku, i když nevíte, jak se to na vašem mobilu dělá. Většinou je to nějaké skisknutí dvou tlačítek naraz, tak tady máte jednoduchým jedním klikem vyfocení obrázovky či nahrání obrázů v 720p, což se myslím, že ta kvalita bude horší, ale 720p je dostačující kvalita. Samozřejmě tahle hra se hraje na výšku, takže vidíte obraz jenom na výšku, na šířku se to nedá hrát. A to je jedna rada, vždycky foťte na šířku, nikdy nefoťte na výšku.
Dobře, tady vesmírnický artefakt nějaký, děláte tady achievementy, když nebyly nějaké úkoly, vždycky dostáváte, pokud ten úkol doděláte, tak se vám zvětší level a potom máte více bodů podle toho, třeba s multiplier, že když chodíte, tak vám přibydou vždycky nějaké body a čím větší level máte, tím víc bodů dostáváte. No a potom si tam vylepšujete i různé věci, jako právě schopnosti, které dostáváte, jsou vylepšené a tak podobně. Tahle hra prostě funguje na principu operantního podmiňování, že všechno, co uděláte, je nějak odměněno. Což je úžasné, jak kdybych udělal nějakou hru, tak byste tam byli odměňováni i za to, že chodíte, protože jako lidi pořád chcete dostávat odměny. A když hrajete hru, tak čím víc odměn tam najednou dostáváte, tím víc vás bude bavit. Na tom fungoval i princip třeba z Skinnerboxu, kde taková myš byla v jedné krabici a když zmáčkla jedno tlačítko, tak jí spadlo jídlo. No, takže dostávala tu odměnu, tak pořád na to klikala, aby dostávala to jídlo. A na tom principu fungují i hrací automaty, i hry takové mobilní. Za všechno dostáváte odměnu, proto to chcete pořád hrát. Jedna taková hra bude ještě zmíněna v neděli v nedělních blbostech, kterou jsem si pro vás připravil. Tam uvidíte skvělý příklad operantního podmiňování. To je trošku, víte, jak já jsem maturoval teď, tak jsem strašně chytrý, ale jestli jsem ji udělal nebo ne, to se všechno dozvíte zítra, jak jsem říkal, ve speciálním videjku, dámy a páni, takže teď už mám, všechno se dozvíte zítra, už jsem došel 9000 metrů, jak jsem říkal, občas tady potřebujete nějaký rychlý reflex, ale většinou, jakože ne, když už to máte trošku naučené a projete, tak už dojdete tak do 10 000 metrů, možná i dál, úplně v pohodě. Můj rekord je něco přes 25 000 metrů, pokud vlastníte vy nějaký rekord, tak ho můžete napsat do komentářů, taky se pochlubit svými rekordy, protože pochlubit se tím, co jsme dokázali dobrého, to je skvělé high score, protože mám nový mobil a tady jsem ještě Temple Run 2 moc nehrál, tudíž high score. Ten starý mobil, já jsem si na něm ani nemohl nastavit už budík. Já jsem si tam jenom nastavil budík na 7 ráno a mě najednou ta aplikace interní, co už tam byla, když jsem ten mobil prostě dostal, ta základní aplikace na budík zmizela a nešlo to ani odinstalovat nic. A já jsem si nějak nemohl změnit čas, kdy mi to bude budit, takže mi to každé ráno budilo v 7 hodin. Musel jsem mít vypnutý mobil, bohužel. No ale peklo ten mobil, peklo na talíři, to vám řeknu. No to já jsem ho párkrát vzal, bouchl jsem si ho o hlavu, jednou jsem si ho chtěl strčit do zadku a pak ho vykadit, ale řekl jsem si, že přeci jenom to už patří do filmu Lidská stonožka a ne tady. Já si myslím. No, tudíž teď už budu natáčet mobilní aplikace přímo přes mobil. Pokud byste chtěli taky, je to jednoduché, nemusím dělat žádný tutoriál, stáhněte si aplikaci Mobizen a tam už dvěmi kliknutími natáčíte svoji obrazovku, pak to akorát přenesete k sobě do počítače. Je to i aplikace, pomocí které vy vlastně můžete propojit mobil s počítačem a vy pak v počítači vidíte normálně svůj mobil a můžete svůj mobil ovládat přes počítač, takže když na počítači tam kliknete na aplikaci, tak se vám otevře na mobilu. Super věc. Super věc, včera jsem na ní narazil, když jsem s tím experimentoval a musím říct, že jsem velmi spokojen s touto aplikací dosavadní. A já jsem jenom zvědavý, jakoby kdy tady prohraju, kdy už skončím, kdy už spadnu, protože jsem zatím dostatečně nažhavený na to, abych nespadl a došel 20 000 metrů. Dámy a pánové, jestli nedám 20 000 metrů, můžete mi klidně nadávat do uzeného špízu, mě to je jedno, klidně mi nadávejte do uzeného špízu. Jen do toho, ale jakých 20 000 jednoduše dám. A tady už se dostáváme do takové minecraftové částky, kdy jedete v minecartu a narazíte takhle, ale nebojte se. Tady sbíráte takové smaragdy, pomocí kterých se pak můžete oživit, ale vždycky to chce po vás dvojnásobný počet. Tady ještě když umřete, to je skvělé taky, když umřete, tak vás to nějak odmění tím, že můžete si tam rolnout nějaký bonus. Super věc. No, takže teď jsem použil ten jeden smaragd, chaosový smaragd od Sonika, jsem ukradl, sorry ježenčku, můj milovaný. Ale musel jsem se omživit, potom to po mně bude chtít dva,
ty emeraldy k tomu, aby mě to omživilo potom 4 a takhle násobky. No tak ale tohle byla zrada. Tohle byla zrada jak od Hitlera, kdy zautočil. To byla norma... Ježišmarja. To byla operace Barbarossa. Zrada od Němců jak svině. Hitlere, Hitlere. Teď jsem to nečekal jak Stalin. Stalin, když mu řekli o tom, že Němci útočí, tak on tomu poprvé nemohl uvěřit. Stále byl zavřený v tom pokoji a proto defenzívu použili až později, protože on tomu nedokázal věřit, jo? Prostě Hitler to byl typický kamarád na hovno. Naprosto zradil, naprosto zradil. Takže pokud podezříváte svoje kamarády z toho, že se chovají jak Hitler, nevěřte mu, bude operace Barbarossa brzo. Bude operace Barbarossa. Tak, 2 miliony cashe už máme na kontě, což je výtečné. Tady ještě musíme dát pár slajdů, pár takových parkourových kousků, jak od Matrixe Ocele. Matrix Ocel, skvělý člověk. No ale zatím jedeme o 106, dámy a pánové, zatím nás nic nezastavilo. No už nás dvakrát sice něco zastavilo, ale měli jsme naštěstí nějaké ty chaosové smaragdy na našem kontě ve Fiobance, tak tam jsme si je uložili krásně. A teď pořád jedeme dále, cestou necestou, holka modro oka nesedávej u baru, protože tam je hodně uchylů. A je ti 15, takže nemáš co dělat. Dámy a pánové, včerejší výměna manželek, ona normálně, fuj, žluté prsty odporné. A ten chlap, ten výměn, ten manžel výměný se jí zeptal, od kolika let tak kouříš, jako by mě zajímalo. A ona, od první třídy, vole. A on jako, takže od první třídy už jako v 6, v 7, si tak balila cigára a pokuřovala si, jo? Ano, a oni pořád jako, že nemáme peníze, my nemáme peníze ani na mídlo. Tam holka malinka, prostě 6letá holčička chudá, jak mi jí bylo strašně líto. Ona tak, se ta výměna manželka, nová matka se jí ptala. A jako, ty si neutíráš, víš co, když čůráš a ta holčička. Kurňa, co se to stalo, teď jsem to nějak omylem vypl, omlouvám se. A ona. Jenom když už mě svědí pipina, tak si utírá pipinu a mění si kalhotky taky jenom za týden. Já jsem na něco úplně zapomněl, dámy a pánové. A to vpravo možná vidíte logo toho Mobinsenu, já jsem ho zapomněl dát pryč, ale to nevadí, už se mi to nechce natáčet od znova. Tam si můžete ani nastavit, že nepůjde vidět, já jsem na to úplně zapomněl. Omlouvám se, že tam vidíte znak Mobinsenu, ale myslím, že to vám nějak vadit nebude. To jste si bez tak dotek ani nevšimli, krucinálek. Nebudu to natáčet znova. Protože takové velké skóre, to se vidí málo kdy. To se vidí málo kdy. Skvěle si tady potrénujete reflexy, všechno. No ale jak se říká, jakmile to jednou zkusíš s černýma, už nebudeš štít s jinýma. Tady to funguje stejně, jakmile si jednou zahraješ Temple Run, už nebudeš štít nikdy dostat ban, nebo nevím, s čím by si to ještě rýmovalo. Jednou zapnete a už to nevypnete, protože tady pořád dostáváte ty krásné ty mincátka, tady červené, žluté, potom dostáváte i modré, ale to vám ukážu až nákup. Víte, co je, nebo mám jít dále, já už nechci je dále, já tady nabourám a ukážu vám, co tady ve všechno můžete dělat. Takže tady se mi otevírají nějaký artefakty, skvělé, hot dog, to jsem přesně potřeboval. Výtečné, výtečné, prosto výtečné. Jestli vás zajímá tohle tričko, to jsem ukradl přítelkyni, parádní, ne? Tak, tady jsou potom upgradey, když se podíváte, tady jsou upgradey, power upy, tady si nastavíte ten power up, který chcete. Potom jsou tady ability, tady si právě vylemčujete různé věci. Třeba když chytneme magnet, pomocí kterého najednou nalákáme všechny ty mince, tak tady to bude trvat o něco déle. Teď máme ještě 11 000, tak tady bych si dal increase multiplier by 1, že nám to, že budeme dostávat větší score. Tak už si asi nekoupím nic tady ještě. Nějakou věc, máte tady na výběr z více postav, občas je tady nějaká akce, kde se objeví nové postavy, ty většinou stojí dolar. No ale tady to chce třeba z Usaina Bolta. Ten stojí... Jo, ten stojí, ten už stojí nějaký prachy. Buď si tady koupíte za herní měnu, anebo to stojí nějaký ty prašulky. Možná nějaká výbavička, tady klobouk. Ne, tak zatím je tady jenom klobouk. Já bych mu chtěl dát ten, a on už má ten klobouk, OK. Tak, potom tady jdeme zpátky do hlavního menu. Tady máme objektivy, co musíme udělat, aby jsme dostali další level. 500 metrů collecting no coins, run 50 000 metrů, uběhni 50 000 metrů
Vince Scarlett Fox, ale ne najednou, tak víte co, my si změníme teda postavu, my si dáme, to jsem nechtěl, omlouvám se, my si teda tu Scarlett Johansson dáme, ano, my si ji teda dáme, tak kde to je home, ne, kurňa, many, guy, a dáme si Scarlett Fox, OK, play, tak budeme hrát tenisa, tohle krásné zrzavé koťátko. Víte, co se říká, čím zrzavější vlasy, tím lepší svíčkovou dělá kurňa, tak ale ona se nechce otáčet doleva, ta brcha. Můj bože, co děláš? Co dělá? Prosím tě, co děláš? Prosím tě, proč děláš to, co děláš? Nejde... Hlavně, že tady utíkáš na nějaký, ona má nějaký gumáky spojené s kosačkama a ještě do toho, dobrý, už se může otáčet kolem tyče o 106. Tak to je parání, tak už umí, už něco umí, to je skvělý. Už umí, už uběhlo dokonce 250 metrů, tahle holka, tento chalan je šaman, nebo mám říct, tento malčík je šaman, asi ano, asi ano. Tak běžíme, uvidíme kolik uběhneme se Scarlettkou, vezmeme magnet, přitáhneme na sebe, ne pár mužů, ale protože chlapi jsou sviňáci občas, že jo chlapi, že jsme občas sviňáci, ano jsme, takže občas dokážeme trošku pozlobit. Kopnout, ne, to by jsme neudělali. Tak, 1000 metrů, tak to je perfektní. Tady nějaký sochy, jak tyhle sochy můžou produkovat tolik ohně za vteřinu, no tak to je dost šílený, tak, takhle. Běžíme, skáčeme, a teď pro tenhle produkuje nekonečný proud vody, tak proč ne, to by šlo. Ne, tady bacha na šutrák. Tady bacha na šutrák. Vezmeme to doprava, když nevíte kudy kam zabočit, zabočte doprava, protože tam vás čeká sladká odměna. Tady vezmeme, tady uběhneme pár metrů zadarmo, většinou to je tak 500 metrů. Pak si to zase můžeme upgradeovat, tuto schopnost, a uběhneme dále v této duchovní póze, kdy nás nemůže nic zabít. A třeba jako právě teď 3000 metrů na našem kontě. Na našem kontě. Tak, tady ty minecarty, to je asi nejtěžší část tohleto, tady musíte rychle, no vidíte a takhle. Tak krásně řve, dobře dámy a pánové, já si myslím, že by to pro ukázku na hru Temple Run 2 mohlo být všechno. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment, můžete dát klidně odběr, pokud ho nemáte, ale co byste to byli za moji kebab army, kdybyste ještě neměli odběr. Mějte se krásně a můžete zavítat do popisu videa, kde jsou třeba odkazy na moje tričko, které zvětšují prsa o 3 čísla. Mějte se krásně a čau. Už mě svědí pipka po týdnu.